mi to dovolil. Jako vždycky. To přivádím, ještě potom pojedem dál, chlapi, ještě taky na poprvé. Tak povídej tady na kameru, vole, to už nevědomil za pěkle. Tamhle je kamera. Počkej tady a pak... Tak se diví. Takže kdo? Tak. Jsem tu já? Ano. Prosím vás, všichni povstaňte. Pokřižujte se. Seďte. Ne, chci vás slušně pozvat ke řeči. Dobrý den. Hezký, jo! Dobrý. 17 dní. A je to kluk aspoň? Super. Holčička. To je povstaňte se. Takže ne paši diví, ale dětku. Takhle. Byl bych strašně rád, kdybyste dneska večer moc nehlůčili. Protože jinak nás rušej. Do kombinátu v České televizi jako obvykle. No jo. Já už jsem chtěl, že Beše je. Žádnej sice. Nepůjdeme do pokoji nouzový. Ne, posledně. Žádné. Aha. Filip, ale to nejde. Pak najdete něco Chci vás, to se víte znova. Ještě to bylo obvykle. O 15 minut ticha za zrušení oboru znářka. To jo, to je pravda. To je hnusný. Říkal jsem ticha. No, 4 hodiny nevydržím. Zkrátíme to na 15 sekund. Dobrý, stačí. Víš co, za rok zkrachuje. Takže co nás tam bylo? Tak si můžeme sednout. Sedni si. Já budu stejně, no. Furt stejná manželka, furt stejný hůl. Tady vás ti nechytím toho, že si vylažil. Ne, dobrý, stejku. Stejná Martinu. Víš, Jirko, je to pravda? Ne, pod kontrolou pořád, jako jo, jaké pod kontrolou. Šampanský, prosím. Takže to je všechno. Přivozím, teď ti řekne víc. Já už jsem ne? Já si myslím, plus tam není možný. Já si myslím, že háže po rybní vole do řeky, vole, jako jo. Tady nemám to. Jinak já bych ještě doplnil informaci, doplnil bych kolegu Václava Šedivýho. A sice, že jak se zmínil o té exkurzi do České Skalice. Vzpomínáme. Vzpomínáte? Rádi. V roce asi 86 nebo 7? 86. Tak od roku 86 jsme s Václavem díky tomu už nikdy nebyli na žádné Krávo. Jako opravdu, jo? To jsme neměli. Ale nejlepší bylo, že Ještě zmiňovanou Českou Skalici bych rád vypichl, že jste na pornu Jaroslávika. Českou Skalici jako obchodního partnera dělám do dneška. A vždy, když tam jedu, tak si vzpomenu na ty krásný harmonický scény s Filipem Melovcem, Nemíjevicem a To víme. tak to nevím, to jsem vytěsnila teda. je mi strašně hezky, když tam jedu, jo? Hele, ale bude to na internetu tohle všechno. Ne, ale Pavle, od Český Skalice,
přijdu do hospody, tak vždycky říkám, pište mi to na A4. Pošlou slova tady Václava, který to prohlásí, když už to měli všichni dvojku v žile. Pište mi to na A4. Českou skalici, jinými rozpočty, jinými slovy přátelství nikdo. Vždycky, vždy si na vás všechny vychovatelka, jak s náma byla 14 dní, jak s náma let v autě. Oni pak vyhodili. Koho vyhodili? Jo, to vyhodili kvůli tomu. Mě naběhla do hospody, zamluvila jsem tam mám plní paměť. Zdenku, tak dobře. Večer tam přijdem a tam seděli tyhle dva. A oznámilo mi. Rezervé, platí, tady sedíme. A pak je stejně teba. A pak mám slyšet, co nám říkali kolem hospody velkým obloukem. Ale tam přijde na to. No my tam měli tu rezervku a nějaké jim seděli. Už to leze. A ve skaličce to je rabbit, víš? Jsme se tenkrát domluvili. No, skalička. Je tam jedlička? Jedlička, no. Víme, že jsme bývali. Ale to je vždycky takový zvláštní, ale brutální. My sedíme na jednání, kouříme, ale ne vážně, my to vyřečeno. Ale bude to dělat. Díky. A jen dobrý, neskutečně propad, neskutečný člověk. Nejde to tam, že bude nějaký mák, dělám to video, ale já tam můžu dát takovou polánka, že vlastně to bude takže tam bude jenom vlastně kolonka tam to vlastně ani nebude. Já musím bydlet. Já bych vypichnul situaci, kdy jsme nejeli, Jo, vyhodil. nebylo to kulina, ne? No mladá, ona byla hodně mladá. To bylo původně, protože taková brčkata, krásná ženská. No to by seděla na klíně v autobuse. Mě seděla, ale mě seděla na klíně v autobuse. A to jeden teďka. No, ty jsi říkal, že neměla podprsenku. Neměla podprsenku. To bych si všimnul. Ale k tomu jak se jmenuje? Se divně udíval. Tak jsem vlastně nějaký... Ale jako seděli, jako z nás děti týdnu nemohou na kontrolné teenager, ale já jsem nechtěl. My jsme měli kopli ty dveře do ty vítačky. Ale já jsem bych chytl tam nady a budeš ta podvalu. A krásná baba. Pamatuješ ty krásný? Pamatuju, já se na to pamatuju, dobře. Jí bylo hodně škoda. Jaký má z toho zážitek, že ty budeš jaký má zážitek z toho, že tu jednu ženskou zapomeňte? No jo, ale nejhorší na tom bylo, že ona to nechala. Ale hodně o tebe. Pamatuješ po této eskapádě, jak se nám někteří kolegové řekli? A který? Nějaký koněk výšky. Od zlave se udělali A kdo se vás řekl? Když tam vás jste se stali Začala brečet, taká, jak se to bylo.
Já nevím, já už to mám. Já jsem nějaká Kaťa. Nějaká Kaťa. Já jsem Kaťa.